Počkej. Trefím ho. Jo, dostal pěkně! Čus, boskupy, jsme se to se Jakubta a vítám vás tady u hry, z které pravděpodobně dostanu poprvé žlutý dolar. Vítám vás tady u hry zvané Black Baby. Už jenom ten název není v pořádku. A to, co se děje ve hře, není ještě víc. Co jsem tak zjistil o téhle hře, co jsem se na to díval, jsem tak pochopil, je, že prostě hrajeme za malé dítě a jsme tady v tomhle labirintu jakýmsi. A tady v těch nějakých místnostech bývají obři a prostě my se před nima musíme ubránit. Máme tady sekery a takhle a prostě se před nima musíme ubránit, takže tak. By the way, jsou první český youtuber, který tuhle hru přináší na českou YouTube scénu. Tak stejně to bylo i z Do You Copy. Což všichni potom ode mě začali kopírovat, že jo? Já myslím, že jsem to obkecával dost. Pojďme se pustit do toho. Protože tahle hra je naprosto geniální. A už jde. Ne, proč bys chtěl kopat do Mimina, co zkoušíš? Jo, tahle hra začne a už jsme okamžitě ohrožení na životě. Ježíš, Mara, ten je rypák. Tak, co je tady? Ježíš, tady jsou tři. O, bacha, to je nějaká záterasa. O, jak na mě čumí. Dobře, takže na tohle potřebujeme sekeru, aby jsme se tam dostali. Já už jsem si o té hře něco zjišťoval a už trošku jako mám šajnu. Co se po nás asi tak chce, nebo tak nějak. A já potřebuji najít teda nějaký ty sekery. A ježišmarja, fuj, já jsem se tě lekl. Abych byl trošku schopen fungovat. Co to je za ksich, kámo? Počkej, jak to dropnu? Jo, ečkem, dobrý. Oh! Co to je za ksich, jakože... Ty vole, kámo, já jsem slyšel, že jsem sežral puding. To jako není cool, vole. To, jako, co si to vole myslíš? Co jako s tím uděláš? Jo, tady jsou ty čtyři! To je dobrý. Takže tady... Tady bude na naše supply area. Ty kakao, čekuji, jak to dropuje, týpek. Takže už máme sekeru, takže teďka jsme se přepli do bitevního módu. Rozsekni to. Tady ta záterasa, že jo? Můžeš? Jo, už to rozjevil. Tady ten se mě fakt nelíbí, já bych ho chtěl jako spacifik... OK, jo, to, co z něho vypadlo, to jsou životy. Nahoře vidíme bar životů, hodně ubohej, ale je to bar životů. Počkej, trefím ho? Jo, dostal pěkně! Totiž, když namíříte takhle, ono to nebude fungovat. Ono se musí, já jsem se díval na někoho, nevím teďka, jak se jmenuje, ale že se má mu mířit na cecík takhle. Že tomu potom, jako se ho trefí do palice. Takže počkej, já zkusím... Semka skočit a už jde, nekop do mě, su miminko! A cvak, do palice, tak seš blbej, kam to hážeš? Pojď druhý kolo, ty blbečku, hej, ne, za pochodu to nebudu dělat. Ne, ježišmarja, to bylo těsně, okej. Okay. Cvaknu tě? Jo, dostal, dobrý! Ježiš, co děláš, co to bylo? A my už můžeme tady to rozseknout, tak pojď tady a pěkně, cvak! Jo, dobrý, šikovnej. To tomu nevěřím, hej, já si semka budu muset donést víc těch seker. A ukáž, trefím ho? Netrefím, musím víc, no, já jsem levej. Takže trefím se, netrefím, jo, dobře, ty jo, OK. Tak, spadni, šikovnej. Jo, tady tenhle dropne klíč a tenhle klíč nám, vem ho. Jo, teď ho máme a my teďka můžeme jít tudma. Bez toho klíče bychom nemohli. Co je tady? Ježišmarja! OK, ono to má palicu. Dobře, tak to ne. Oh hell no, na to ti kašlu, to nebudu riskovat. Není tady ten, takový ten oltář? Jo. Ano, tady je šachta. A tady je louč a zase čtyři sekery. Jako vážím si toho, že takhle nás prostě, že mě takhle doplňuje. Jak na mě čumí! Ježíš, to je ten s tou palicou, to jde přímo k němu, kámo, to ne, tady ten je nebezpečný, to já vím. Problém ještě je, že jakmile nás jako ukončí, tak ta hra začíná od znova, no to nemá savey. To je marný, kámo, to ne, my tam prostě musíme dropnout. Ne, nech mě! Pěkně mě ubral, no. Cože, já jsem ztratil mou sekeru. Já nemám sekeru? Kamo, já jsem teďka nahej a bojím se.
Já nemám zbraň! Je, to je tady, aha, dobře, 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 jo, jo, já vím kde, to je ten jeden z těch prvních levelů tady, jo, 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 dobře. Hej, louč, jo, jo, aspoň louč, aspoň něco, můžky můžem, nemůžeme házet louči, okej. Okay. Jo, tady jsme začali, dobře. Hej, fakt bych uvítal nějakou sekerku teďka, jakože. Nebo nějaký živůtky. Protože docela jsem dostal poprvé. Ježišmarja, ne, co to je? Aha, oni mě teďka a jo, my to musíme rašnout. Ale problém je, že oni teďka zaterasili cestu, tak já zkusím odejít. Aby jakože si mysleli, že už jsem odešel a pak tam vběhnu. A prostě udělám to, co musím udělat. A teďka neváhej. Já vím, že jich tam hodně, já vím, že se bojíš. Ale běž! Ne, nekopej! Ne, jau! Ne! Ne, jsi malý vyvinu! Kam já zdechnu, ne! Dobrý. Tak počkej, hele, tebe sejmu, ty se mě nelíbíš. Ty! Stihnu to. Jolo! Běž! Jo, dobrý. Dobrý. Okej, dobrý. Haha, blbečci. Teďka musíme dávat bacha, protože já mám fakt nakřaplý životy a každá rána mě teďka může dokončit. A sakra. Já má do neznáma. Hlavně, ať tady není žádný ten potvorák. Tak, kde to jsem? Really? To jsou tady na zač... Tak já si srandu. Proč jsem to celý běžel teda? Hele, tak když už jsme tady, tak aspoň co? Tak se vyhýlujeme aspoň. Okej, tady. Tady tyhle dveře to potřebujeme otevřít. Počkej, ty vole, my musíme... To mě neříkej, my musíme zabít tady toho. Tady ten má, teda to si myslím, protože je tak obrněný, tak asi musí strážit něco důležitého. Že počkej, takže... Netrefil jsem se dobře, ale kámo, fakt tam nepůjdu. To ne. Hej, počkej, teď bych ale možná měl šanci si to vzít. Ne, sakra. Ne, celý moc znova, ne, už nekop do mě, prosím, ne. Kamo, já fakt nevím, jako jak na něho mám vyzrát. Vážně nevím, protože ono se to nezdá, jako, ale... On je fakt nebezpečný tady ten. On prostě tou palicou klepne. To prostě nejde utíct. Tady když kopou, tak to aspoň jde dodžnout, jako. Že jde se do boku prostě jim a to se dodžne, ale tenhle prostě ne! Já nevím, jak ho mám zneškodnit, jak ho mám eliminovat prostě. Ale každopádně musíme ho zabít. A my ho můžeme zabít jedině tak, že ho prostě trefíme do hlavy. A to je další problém, prostě tady s tímhle umět mířit, jako to je... Ne, to prostě ne, teď se zvednu a klepne mě znova, ne, uteč, ne, ty vole, to ne. Kde je? On zmizel. NE! To byla pás, Tom byl za rohem! Počkej. Sakra, málem jsem ho klepl, ne, krucinál! Takže jo lidi, tak to by bylo asi všechno pro tenhle díl z Black Baby. Pokud se vám to líbilo a chcete z téhle kraviny další díl, tak nezapomeňte dát like, odběr a všechno, co tenhle kanál drží naživu. No a jo, tak uvidíme se u dalšího videa. Tak, čus.